Dobrý den, vítejte na Pardubickém závodišti. Dnes je 8. května a právě 8. respektive 9. květen je už dlouhá desetiletí termínem, kdy v Pardubicích začíná dostihová sezona. Letos tomu bohužel tak není. Proto jsme se rozhodli prostřednictvím našeho pardubického dostihového magazínu vzít vás k nám na závodiště. Ukázat vám, co se tu aktuálně děje a také vám představit projekt, díky kterému se můžete stát partnery pardubických dostihů i vy. O tom všem ale až za chvíli. Teď už se vypravíme za ředitelem dostihového spolku, panem Jaroslavem Millerem. Dostihová sezóna v České republice byla zahájena, nicméně se nejedná o dostihy jako takové, ale o výkonnostní zkoušky mladých koní, které potřebují odběhnout ty klasické dostihy. Na Pardubickém závodišti je situace taková, že nejsme zatím schopni zahájit dostihový provoz, nicméně s ohledem na vývoj situace se dá předpokládat, že bychom mohli zahájit sezónu na přelomu měsíců června a července. Zatím plánujeme odběhnout všechny mítinky, které jsme měli naplánované. Samozřejmě účast diváků pro nás je velice důležitá, nejenom pro nás jako pro pořadatele, ale samozřejmě pro sport jako takový, protože ty návštěvníci skutečně vytváří důležitou kulisu pro jezdce, koně a vytváří tu atmosféru, která k dostihům neodmyslitelně patří. Situaci samozřejmě sledujeme ji na úrovni pořadatelské. To znamená, že jsme se zástupci jockey klubu ve spojení se ministrem zdravotnictví, se zástupci poslanecké sněmovny a skutečně se snažíme udělat všechno pro to, abychom byli schopni zahájit dostihovou sezonu alespoň s omezeným počtem návštěvníků. Na Pardubickém závodišti probíhají všechny přípravy tak, aby jsme skutečně byli schopni zahájit sezónu, řekněme, v polovině měsíce června. My jsme ty zimní měsíce a ty jarní měsíce skutečně věnovali těm přípravným pracem, takže si troufám říct, že jsme připraveni. Co se týče ekonomiky a těch věcí spojených s pořadatelstvím, tam samozřejmě čekáme, jaký bude dopad té krize s COVID-19 na partnery a sponzory, takže tam se teprve uvidí, jakým způsobem se to bude vyvíjet. Co se týká údržby dostihové dráhy, tak harmonogram prací je nezměněný, to znamená jeden podle smlouvy s městem, a služby, které vykonávají druhou polovičku prací po nás, jedou také podle smlouvy s městem. Každá ta smlouva má harmonogram prací, my to perfektně dodržujeme, navíc máme na to čas, nejsou tady žádné akce, takže pracujeme, dá se říct, podle těch termínů v klidu. Tak dráha byla zapískovaná, byla svetidrejnovaná, byla přisetá, teď se začíná už sekat tráva. Dá se říct, že my teď budeme hnojit, budeme opravovat odskokové bariéry, to znamená klády obalené přes zimu purpěnou a gumou z dopravníkových pásů, tak aby koně vlastně se neuhodili moc. Předělali jsme všechny skoky proutěných překážek a všechno je to vlastně dělané s myšlenkou na větší bezpečnost pro ty účastníky, pro ty koně, aby se jim nic nestalo. Rozhodli jsme se spojit síly a vytvořit řetěz pomoci a podpory dostihům. Prostřednictvím webových stránek www.závodištěpardubice.cz můžete zakoupit libovolný počet článků řetězu, a to v několika cenových úrovních. Zakoupením článků řetězu se stáváte součástí symbolického propojení dostihových nadšenců, fanoušků a patriotů. Řetězem společně vyjadřujeme pevné spojení všech lidí, kteří dostihy na Pardubickém závodišti podporují.
Každý ze zakoupených článků bude připojen k řetězu, který bude slavnostně představen v rámci festivalu Víkend se 130. Velkou Pardubickou se Slavia pojišťovnou. Výtěžek z tohoto prodeje pak poputuje na podporu pardubických dostihů. V rámci závěrečného dostihového dne pak plánujeme odběhnout dostih vás, podporovatelů a přátel. Děkujeme. Zahajovací dostihový den se v Pardubicích běhá už dlouhá desetiletí v tradičním termínu. Nejprve to bylo 9. května, v současné době 8. Vrcholem tohoto mítinku je úvodní cross country nesoucí jméno trojnásobného vítěze Velké pardubické Koroka. První ročník se běžel v roce 1963. Jeho vítězem se stal tehdy 12-letý Koran s Karlem Stiburkem Sedle. Korok, jehož jméno nese dostih dnes, tento úvodní cross v následujících letech vyhrál 4x. Loňský ročník úvodní cross country Koroka nabídl zajímavou podívanou. Ve 12členném startovním poli bylo hned několik účastníků Velké pardubické, včetně jejího vítěze z roku 2015 Rybelína. V sedlech byli jezdci 5 národností. Velkým favoritem byl Josefem Váňou starším připravovaný Edge Guardian, který v předchozím roce vyhrál 2 kvalifikace. S žokejem Jiřím Kouskem svou roli potvrdili a zvítězili. Nevídaným verdiktem ovšem bylo pořadí dalších koní. Cílem totiž současně proběhly bronzový z Velké pardubické 2018 Streton a vítězce Nilabe Mahony. Tabuli doplnili ještě Evžen a Sindarka. Rybelíno a Termil dostih nedokončili, jejich jezdci totiž nedodrželi kurz dostihu. Takový byl první díl pardubického dostihového magazínu. Děkujeme, že jste se dívali. A věříme, že se zapojíte i do našeho projektu na podporu pardubických dostihů. Odkaz na nákup článku řetězu najdete na našem webu. Mějte se hezky a příště na viděnou.